Dobrý den, já vás zdravím a dneska jsem si pro vás připravila, že si uvaříme dobrý, rychlý, klasický guláš z hovězího masa. Takže jsem si připravila žíci, abych věděla, kolik lžic oleje. Takže asi tak 12 lžic oleje. Mám připraveno 600 gramů cibule a 600 gramů masa. Takže počkáme, až se nám rozpálí olej. Přidáme cibuli. Tady mám zatím takhle připraveno 600 gramů klišky, takže si ji zatím nakrájím. Cibuli budeme občasně míchat. Takže se podíváme na cibulku. Nám byla chce dozlatovat, pustila nám šťávu. Musela jsem si pustit digestor, doufám, že mě slyšíte dobře. Tak a macíčko mám teda připravený, nakrájený, takže ho tam dáme. Tak a přidáme koření, takže sůl. Takže zase občas promícháme. Vypadá to krásně. Přidáme česnek. Přidáme si červenou papriku, já používám lahutová plátka. Takže máme. Taky používám většinou rajčatový protlak, ale bohužel s kterou by používali tarajskou. Teď nemám. Se obejdeme bez rajčatového protlaku dneska. Takže takhle. Jeden bujon. Hovězí. Nemám vývar, takže dávám bujon. A zalejeme horkou vodou.
a zavřeme si tlakový hrnec a necháme půl hodiny. Jak začne tlakový hrnec syčet, odměříme 30 minut, zmírníme plamen a necháme. Já jsem si zatím nakrájela cibulku, takže to teďko necháme. Takže takhle mám připravenou jednu cibuli a budu podávat s chlebem guláš. Takže po půl hodině vaření guláš je hotový a teď ho už jen zahustíme. Mám tady připravenou studenou vodu, hladkou mouku, takže si to rozkvrdlám a zahustím. Takže voda a dáme nějaký 3 lžičky hladké mouky. Uvidíme, jak to bude hust. Takže ještě přidáme, aby to bylo hustější. Takhle. Ještě malinko. Tak, teď už to bude akorát. Tak, máme rozprdláno a dáme do guláše. Takže jdeme hustit. Mouku, sodu máme připravenou. Trošku nalejeme, mícháme. Vždycky za stálýho míchání. Tak a teďko pustíme a povaříme. A budeme mít hotovo. Tak. Už nám to začíná vařit. Takže pár minutek povaříme. Guláš ochutnáme. Macíčko je teda měkoučky, úplně super. A můžeme pak podávat s cibulí a chlebem. Někdo může dát houskový knedlík, rejži, jak kdo, co má rád. Takže máme zahuštěno, vařeno a jdeme nandavat. Posypeme cibulí, hojně, to nám chutná. A přeji vám dobrou chuť. Komu se to video líbilo, může dát like, odběr. A mějte se hezky. Naschledanou.